Ahoj děti, nacházíme se na straně nadepsané Š1. Jsme u druhého cvičení, které zvládáte samostatně. Tak prosím, přečíst zadání, přerušit video, samostatně vyřešit a potom se vrátíte, porovnáme řešení a přidáme ještě nějaké interaktivní cvičení. Takže dejte se do práce. Výborně, vy máte hotovo, a nyní je řada na mě. Připomenu zadání, říkej a vyber. Takže si řekneme, k čemu směřuje hnědá šipka. No, šipka taky, že jo. Naš, to bychom také vybrali. Ale směřuje k obrázku šišky. Šiška, š, vybírám. Bílá šipka míří k vidličce. Vidlička v, -a -a. červená šipka, šípky, tak ty já vyberu, zelená štika, štika, ano, štika taky vyberu, tady to by byl šautobus, ne, ne, to je autobus, takže nevyberu, tak a modrá dvě švestky, no, Taky tady někdo, uslyším někdo, někdo slívy. No to se říká, ale jmenuje se to švestky. Takže já to vyberu. Šiška, šípky, štika, švestky. Tak to je můj výběr. Schodujeme se? Bezva. No a nyní ještě slibované cvičení. Tak tady budou ty obrázky. Bude to začínat naše, jo? Tak říkejte. Co to je za hru? Šachy. Švestky. Šiška. Šípky. Štika. šála, šeřík a šípky už jsme měli. Tak to nebylo nic těžkého a nyní to trošku prověříme. Poslouchejte. Šiška, šachy, štika. Tak a kde jsou obrázky v tomto pořadí? Barvíčku, nahoru. Ano. Šiška, šachy, štika. Další. Šála. Šípky. Šachy. Tak mm -hmm. kde pak to je? Zelená. Šála, šípky, šachy. Štika. Šeřík. Švestky. tentokrát tady štika šeřík švestky. A Agátka vás chválí a já vás chválím také. Zvládli jsme druhé cvičení.